My jsme si dělali to, co jsme dělat chtěli. Měli jsme kdykoliv možnost odejít. No a jestli jsme byli idioti, tak to záleží na tom, jak si tady z toho slovo vykládáte. Asi jsme žili trošku jinak, než žijou lidé okolo. Slovo idiot nemusí nutně znamenat nadávku. Ostatně kníže Myškin od Dostevského idiota taky nebyl jedinec mentálně retardovaný, ale spíš člověk, který vidí svět po svém a dělá si věci po svém. A myslím, že to, byla i, to byl i náš případ. Tak. Dokonce jsme si vymysleli, že bude naše vlajka e, D z vlajkového kódu, což znamená, e, manévrují s obtížemi, když to vyvěsí, a že ještě na to si dáme takovou tu indiánskou značku e, pro blázny. Michal Ježek alias Ježour, Jindra Kuchejda, Julius Eči zvaný Sorel, Ivan Orel, jinak též Iví, Janička Kmentová, Ruda Krautschneider, otec zakladatel, Ondra Kotáb, Jindřiška Bubeníková, Michal Nešvara alias Mišu, Petr Staropražský neboli Staropramen, Petr Tatíček alias Hasič a Mirek Fiala. Parta 12 lidí. Kdybyste kohokoliv z nich potkali na ulici, zřejmě ho přehlédnete. Tak jako se kniha člení na kapitoly, člení se život na příběhy. Každý člověk jich ve svém životě zaznamená nekonečné množství. Ve vztahu k příběhům se však lidé dělí na dvě sorty. Ta první příběhy obdivuje, vypráví je, poslouchá je, sleduje je. Jsou to diváci. A ta druhá skupina příběhy vytváří a žije. Ne proto, aby ti první měli o čem snít a co obdivovat, ale proto, aby si sami svůj příběh užili. Jsou to idioti. Někteří si tak dokonce říkají. To, jak se dívám na tu fotku těch dvanácti apoštolů, tak si vždycky vzpomenu, co říkal lodní filozof Sorel, to je ten třetí zleva. Ten vždycky říkal, že tahle ta skupina lidí, to je ta nejhorší varianta pro stavění nějaké lodě. Ale jelikož to jsou jediní lidi, kteří jsou ochotní ji stavět, tak to jsou zároveň ti nejlepší. z těch 300 lidí, které odpadlo, vlastně zůstalo jenom 12, 12 stavitorů, z téhle 12 vyplulo už jenom lidí 9. Po pětileté plavbě jsme se vrátili 3. Za tu dobu jsme navštívili 60 zemí a ostrovů a na palubě se vystřídalo 60 lidí posádky. Když to vezmete kolem a kolem, všechna čísla jsou dělitelná třemi. Otázka, jestli to je náhoda. Ten nádherný příběh, že skupina lidí vlastně bez pomoci sponzorů si postaví repliku historické pachetnice a obepluje s ní svět. To je tak silná myšlenka. když se ti lidi ještě začali rozutíkávat, že nás tam zůstalo málo, tak jsme si uvědomili, že když my prostě ten nedokončíme, tak ten příběh se nestane. Celý projekt stavby Viktorie, nebo Viktorky, jak jsme na naši lidi říkali, spáchal Rudolf Krautschender byl jeho dlouholetý sen, touha postavit vlastně repliku lodě, která v 16. století jako první dokázala vyplout země kvůli. Ruda Drák od toho dětství byl fascinován tím příběhem, zřejmě to je i pravda, protože nedávno mi kamarád říkal, že doma na půdě našel mladý svět někdy z 80. let, kde je článek s Rudou a Ruda už v té době o tomhle příběhu mluvil. Začal tak, že samozřejmě začal schánět lidi a pořídil si katr, zorganizoval nebo založil firmu na řezání dřeva, ze které byly nějaké peníze a vlastně pak tuto myšlenku nebo o tom mluvil a ostatní lidé se přidávali a nabalovali. Ten samotný projekt byl tak bizární, že žádný takový člověk, který se tím živí, by s ním do toho ani nešel, protože by to považoval za nějakou bizární věc, která se nikdy nedotáhne do konce. Takže jsem musel obklopit lidma, kteří měli hodně nadšení a asi spolehal na to, že se to během té stavby naučí. My jsme byli bývalý horník, student, profesionální flákač, zdravotní sestra, šífák, zlabe, hasič. Jsem si téměř úplně jistý, že podobná banda idiotů, jak jsme si v tom nejlepším slova Simpsonu říkali, což bude jenom těžko zánět. jsem se o stavbě v Viktorie dozvěděl ve Vysokých Tatrách, kde jsem v té době pracoval jako horský nosič a nakecám tu samou vteřinu, když jsem tu informaci zachytil a pochopil, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Ten týden vyšla v Mladé pro frontě příloha, kde byl článek, že Ruda už tenhle ten projekt začal. A že funguje pila v nějakým semaníně a že už se tam řeže dřevo prostě na historickou plachetnici. Ten život na pile byl velmi spartánský, tekoucí voda byla daleko a topilo se tam v piliňácích, které kouřily. No a vlastně od té doby, někdy pak o to z roku 96, jsem nejprve začal dojíždět do té party, na, do semanína a pak jsem přerušil studium na vysoké škole, takže jsem se stal pracovníkem tam na plný uvazek. I když to bylo vlastně zadarmo, člověk na to ještě doplácel, ale byla to taková odměna pro toho člověka, že vůbec může s tou partou lidí žít na jednom místě. My jsme Viktorku začali stavět od lesa. Kolik jsme nazrnali dřeva na pilé, to už snad ani nikdo neukáže spočítat. Když se řeže dřevo na loď, tak se řeže jinak než na nábytek. A my jsme koupili dřevo na stojato v obci Trpík. Tam to bylo ve svahu, takže nikdo ho moc nechtěl, protože problémy se stahováním. My jsme měli dost lidské síly, tak jsme ho v zimě, kdy je nejvodnější řezat dřevo na loď, pořezali, pak jsme postahovali silou deseti lidí. Používali jsme jenom modříny a to ještě jenom těch prvních šest metrů, ten oddeněk, a z toho ještě se vyřezávaly takové části, že bylo, že bylo, hodně odpadu, takže ty smrky a zbytek těch modřínů se řezali na úplně normální prkna a ty jsme potom zase prodávali, aby jsme měli z čeho zaplatit leasing na ten koupený katr. Život na pile vypadal tak, že ráno se vstalo, kolem osmé pustili se mašiny a řezalo se až do upadlého ale z počátku, nejméně ten první rok, nikde nebyla vidět žádná loď. To byl strašný takový psychologický moment pro ty lidi, kterého jsem si všimnul, že oni tam pracovali třeba měsíc, druhý měsíc a pořád se někde káceli stromy, řezalo se dřevo a pořád nikde žádná loď. Vážení přátelé, vítám nás u dalšího pokračování seriálu Bezpečnost práce! pak za půl roku přišla ruda s tím, že v polském městečku Kolobřech na břehu Balckého moře je rozestavěný trup dřevěné lodi, který velikostí byl podobný tomu, co jsme chtěli budovat a že by možná bylo jednodušší tam tu loď dostavět. Mně se ukázalo, že dřevo, které máme tady v Čechách, to bylo spousta kubíků, nejsme schopní do Polska dopravit, takže vznikla skoro až patová situace. A tam se zase projevily Kraušandrovi mimořádné schopnosti, protože On vymyslel způsob dopravy, když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. My jsme ji připravili k transportu, takže máte na moři loď, která nemá ani vesla, ani motor, ani plachty. Na no co s tím? Z Kolobřehu do Štětína nás přetáh rybářský kutr a ze Štětína jsme pokračovali loďostopem. A to, když říkám loďostopem, tak to doslovně, protože my jsme stáli většinou na boku lodi, mávali jsme lanem a flaškou rumu, po 14 dnech plavby jsme projeli ve vleku za českým tlačákem až na tato místa a plavba nás stála 14 lahví rumu a 100 tehdy ještě západoněmeckých marek. Zeměli jednu obrovskou výhodu. A nikdo neřekl, že to je nemožné postavit takovou loď bez zkušeností, takže my jsme se to vrhli po hlavě a učili jsme se metodou pokus omyl. Tady jsme v Ústí nad Labem, místo se nazývá Podvětruší, je i pod Střekovem a sem jsme v roce 1997 přijeli my všichni, jak trup Viktorie, tak všichni stavitelé. To bylo během těch záplav, vody bylo po, úplně po okraj, takže jsme Viktorku nezvedali až tak vysoko a tady jsme vlastně strávili celý rok. si jenom monterky, spacák, přijet a vyzkoušet to. Takže 300 lidí si myslelo, že máte monterky, má ten spacák, má tu vůli to stavět, ale většina z nich během prvního dne a prvního týdne a možná tě nejpomalejší do měsíce pochopili, že z toho nekoukají žádné peníze. Ale ani žádná sláva, zase jenom ta, ta práce a ta pomalost. Že ta, my, my neměli jistotu, že to děláme za rok nebo za dva. že neměli jistotu, že to děláme vůbec. A právě ta nejistota vytvořila takové sito, v kterém většina z těch 300 lidí uvízla a z tabu samoknou proniklo už jenom 12 lidí. Staví se to podobně jako chata, Akorát, že to musí být vodotěsné. My jsme měli štěstí, protože v Polsku je hodně lidí, kteří nám fandili, a mezi nimi byl i Jotrek Šponářský, stavitel dřevěných rybářských lodí, který se téměř sám nabídl, že nám s tím bude pomáhat. Vždycky za náma jezdil a rozpracovával jednotlivé části stavby. Zaprvé nám řekl, jak se to dělá, pak nám to názorně ukázal, jak se třeba na lodi dává plaňka, tu jednu plaňku tam s náma dál, ukázal nám, takhle to musí být, takhle se to přidělává, takhle se to těsní, takhle se to nejtuje. Jo a ty ostatní plaňky potom stejným stylem jsme tam dávali dál a on si zase jel po své práci. Záznamy ze začátku 16. století ty nejsou, protože tenkrát stavba lodí, v té době loď to zřejmě bylo jako dneska, Kosmická sonda, Mohl bychom to občudovat ničemu, byl to vrchol techniky a každý ten stát, každý ten lodní stavitel si držel svá tajemství. Takže naše Viktorka, spíš hybrid nějakých lodí mezi 16. až 21. století. <tějí významení> <tějí významení> Repliku slavné Viktorie, která se v roce 1522 úspěšně vrátila z plavby kolem světa, postavila skupina přátel mořeplavce a autora cestopisů Rudolfa Krauschneidera za čtyři roky. Členové posádky si museli prakticky všechno obstarat sami. Se mnou pracovali a stavěli loď a káceli stromy a vydělávali peníze a to všechno dávali na jednu hromádku na stůl, aby se pachetnice Viktoria mohla postavit. To doleva. To Pojďte se! Nejdůležitější je, aby se nerozpadlo naše přátelství, protože sehnat peníze na loď a postavit loď to dokáže každý, ale sehnat devět lidí, ještě se vzájemně zpřátelit a mnoho let stavět takovou loď, to si myslím, že se v našem státě ještě nikomu nepodařilo. Takže pro mě největší hodnotu má to přátelství. A potom samozřejmě nová plavba kolem světa. Krauchnedr je osobnost mimořádná se vším všudy. Je to ten největší osobnost, kterou já znám osobně. A s osobnostmi je těžké žít. On teda už vlastně nějak od začátku tvrdil, že až my dorosteme do toho stádia, že budeme sami schopni plout, tak že už ho nebudeme potřebovat a že tam nebude. My jsme tomu nevěřili, protože těch plánů, které jsme měli nebo které jsme slyšeli, že budou, tak těch byla spousta. A na té Floridě to pak došlo tak daleko, že teda řekl, že odchází. On jako ten svůj důvod až tak neřekl, Ne, jestli vám to mám vůbec říkat, jako co si myslím, nebo to, protože to jsou dohady. On sám tvrdil, že my už jsme prostě v takovém stádiu, že už jsme schopni tu loď ovládat sami a že jsme schopni dokončit tu plavbu kolem světa i bez něho. My jsme vypluli, dalo by se říct, že jsme tady na za sebou spálili mosty, protože už ta doba té stavby, ty dva, tři roky, co si tady každý prožil, tak se nějak odděloval od toho běžného světa, od toho života, který žil předtím. Když to Rudan měl rodinu, měl děti, takže jeho plavba vypadala tak, že on s námi byl na tom moři, ale pak z přístavu vždycky z Lisabonu odlít na měsíc, z Kanáru na tři měsíce, z Martiniku na měsíc. A pokud je člověk na lodi a cítí, že má něco na břehu, tak na té lodi asi není klidný. To si myslím, že byl i případ Rudy, že my jsme byli, možná by se asi dalo nejlíp předovat, takový tuláci, který jsme prostě na kteří jsme na té lodi žili. A neměli jsme jiný život, když to tady to Ruda asi neměl. A, takže pak se ty rozpory, když on přijel, byl vůdce té naší skupiny, a vždycky za tu jeho nepřítomnost my jsme se začali ubírat možná maličko jiným směrem, než on chtěl. Takže v tom bych viděl jednu z příčinů toho, že to na Floridě vyvrcholilo až tím, že odešel. Novým kapitánem se stal Indra Kuchyda, který tento nelehký úděl, myslím, na sebe vzal s velkým sebe zapřením, protože on nepatří mezi lidi, kteří by chtěli vést, kteří by chtěli být v čele ale on to zkousl a ukázalo se, že to byla dobrá volba, protože Indra nás od tom následující čtyři roky vedl přes všechny světové oceány a neměl to rozhodně jednoduché. Já mám ve zvyku se veškeré zodpovědnosti vyhýbat, ale nějak se mezi náma nenašel další člověk, kterého by ten zbytek posádky byl schopný jako kapitána akceptovat. No, maličko, bych byl rád, bych v té funkci byl, ale teď zpětně vidím, že ty ambice, že jsem na to neměl a protože kapitán, jedna věc, že tam jsou ty nautické schopnosti, ale musíte řídit lidi a řídíte skupinu lidí, takže to není jenom o tom, teď uděláme obrat doprava, teď doleva. Já si myslím, že Indra Kuchejda byla jediná správná volba. Tak když jsme vyplouvali, mysleli jsme si, že hlavní složkou naší stravy budou ryby, že budeme chytat, ale později jsme přišli na to, že jsme hodně špatní rybáři. Zvláštní je, že po nějaké době se naprostým hitem na lodi staly luštěniny. Fazole, hrách a čečka. Asi proto, že to je levné, dá se to sehnat ve všech koutech světa, a výborně se to skladuje, takže my jsme měli výborné větry i za úplného bezvětří. Vezete si sebou všechnu vodu, vezete si sebou jídlo na moři, mimo ryb, toho moc nepořídíte. Takže my jsme průměrně použili asi 3 litry sladké vody na osobu a den, což stačilo k pití, k vaření. Třeba když člověk vaří, tak si nemůže nic jenom tak položit na stůl. Všechno musí přivázat, hrnce při vaření, plnit jenom do poloviny, protože by to vyšplíchlo. Musí dávat pozor, aby se přitom neopářil všechno upadá. My jsme měli nahoře jsme měli plynový vařič a dole jsme měli kamna na tuhá paliva, většinou na dřevo ze starých lodí, ze starých raků. Takže jsme měli i ten obrovský komfort, že jsme si mohli péct chleba. Na lodi se spí v takzvaných kojích. No, to je taková něco na způsob postele, která připomíná spíš rakev. Aspoň má ty rozměry a čím je takové menší, tím je to lepší. Protože když se ta loď houpe, člověk se začne převalovat z jedné strany na druhou. Taková extrémní část je hlava, která je kulatá a proto se pořád kutálí ze strany na stranu, takže člověka ráno při nejlepším bolí krk. Mytí nebo hygiena obecně na lodi byla jenom v slané v morské vodě. Ale protože loď pluje a když se někdo chce Okoupat. tak samozřejmě nemůže skočit do vody jen tak. Musí si v lodním ještě najít lano, dostatečně silné, tak aby mu věřil. Musí se k němu sám uvázat, tak to zadní zkouška, jak dobře umí, nebo nedej bože, neumí vázat námořnické úhly a skočit přes palubu. Lano se napne, ale odpor vody je tak veliký, že přitáhnout se zpátky k lodi je fyzicky mnohem náročnější než plát na lano, které je na svislu. My jsme tomu taky neříkali koupání, my jsme mu říkali tlakové mytí, tam jídla vůbec nebylo třeba. My jsme neměli auto-kormidlo, takže celou dobu u nás musel někdo kormidlovat. A pokud bylo dost lidí, tak jsme drželi tři hlídky. Hlídky byly většinou po čtyřech hodinách. Hlídka skončí, ten člověk má volno. To znamená, že když není potřeba dělat nějaký jiné další akce s pachtma a pracovat a podobně, může dělat téměř, co chce. Výnožený zpěv proto jsme na to moře jeli. Bohužel za se nepije. Když ženská na lodi, tak jenom jedna. Zpěv na lodi může mít různé formy, někdo zpívá pro lidi, někdo si zpívá pro sebe a ve zpívání pro sebe vynikal Ivan Orel, který když mu bylo těžko, tak si vylezl na vrchol stěžně, kde, kde, seděl na ráhně a vyřvával tam moravské halekačky do širého okolí. A když bylo nejhůř, když se mě nechtěl vůbec nic nedělat, dělat, stačilo si sednout nahoru, na horní palbu, a tak se koukat do moře protože to je divadlo, které se nám nikdy nemůže okoukat. Takže kdo říká, že se na moři nudil, nebo že to musí být nuda, buď tam nebyl, nebo kecá. To jsme stáli zrovna eh, na kanářských ostrovech v Las Palmas, kdy já jsem zrovna v té chvíli spal, Ivan si tam eh, psal nějaký poznámky, nebo zrovna něco vyřezával a Michal ten měl být na palubě. No teď Ivana nějak napadlo, že nějak toho Michala už další dobu neslyší po té palubě chodit, tak se šel podívat, nikde ho tam neviděl, tak běžel za mnou a ptal se, než kde Michal? Chtěl jsem vydržet pod vodou co nejdíl, tak jsem udělal základní chybu, před ponorem jsem se párkrát zhluboka nadechl, čím jsem hyperventiloval a pak jsem sešel asi metr pod hladinu, držel jsem se řetězu, koukal jsem se na hodinku, jaký jsem strašnej, na hodinky, jaký jsem strašný borec, jak dlouho pod tou vodou vydržím. Tak jsme začali běhat, nikde jsme ho nemohli najít, podívali jsme se vedle lodi a on tam takhle plaval na hladině hlavou dolů. A pak jsem se probudil, když jsem ležel ve čunu a Ivan mě pleskal po tváři. To bylo asi nejhorší, to jsme měli podle mě nejblíž takovému krajičku, jako kdy to bylo na hraně. Nevím, co by se stalo, kdyby se utopil. ty bouře, co jsme zažili. Nevím, jestli to byly opravdové, ale člověk má přitom takové stisněné pocity a poslouchá každé zavrzání té dřevěné lodě, poslouchá, jestli někde něco neprasklo, jestli se neuvolnilo nějaké ano, protože všechno musí být dobře přivázané. A zároveň na ty lodi má lidi, kteří třeba nemají takové zkušenosti. Jako srovnání, se nám dostal v panu Nešvarovi, tatínka od Myši, který za náma přiletěl do Chile a nevědouce, do, do, čeho jde. V plus s náma do té největší bouře, co jsme za celých pět roků na moři zažili. On vůbec nevěděl, že, že tohle bouře je, bychom to neřekli, on si myslel, že takhle to na moři vypadá vždycky. Zatímco my jsme se báli, on si začal prát. No, to ponorková nemoc na lodi to je hrozný neštěstí a myslím, že hodně plaveb skončilo právě kvůli ní. Ta se mezi vás plíží nezvána a nepozorována, ani si nevšimnete, že toho druhého člověka už začínáte nenávidět. Ponorkovou nemocí trpíte tehdy, když vám vadí, jak si ten druhý čistí zuby. Já neznám nikoho jiného na světě, kdo by si čistil zuby horším způsobem než Jindra každý z nás prošel stádiem, kdy si řekl, máme já tohle zapotřebí. A já osobně jsem mi mě tuhle měl otázku hnal. Mě přišla mysl téměř asi v každém přístavu. Zvlášť tam, kde se mi nějak líbilo, nebo kde jsem se zamiloval. Ale náš cíl byl obeplout svět a tři lidi byl na tu loď minimum. Takže možná i kdybych chtěl, tak v podstatě jsem stejně nemohl odejít. Ta plavba trvala pět let, předtím jsme tři roky to, tu loď společně stavěli, takže to máte 8 let soužití. A aby taková skupina vydržela 8 let bez změn, tak to už by mi samo o sobě přišlo divné. no ten člověk, který nic nedělal, tak v té partě nevydržel. My tři, kteří jsme dopluli, a si myslím, že Možná jsme byli schopni zkousnout víc, možná jsme neměli takové ambice, jak ty věci mají vypadat. Když se čin povede, člověk je hrdina. Když se čin nepovede, je idiota. My jsme hrdinové idioti. Kdybych do toho měl jít po druhé, tentokrát už bych hodně dlouho přemýšlel. Těch pět let na moři pro mě bylo přesně tolik, kolik jsem asi chtěl. A zřejmě bych to rozhodnutí, kdyby byly ty samé podmínky nebo podobné, jak bych ho asi určitě udělal znovu. Když má člověk děti, jo, tak když je to poprvé, tak člověk z nich má radost, vidí, jak to roste, jak ty děti dospívají. Kolikrát je to taky ale jako krizový, když, jsou, když ty děti jsou v nějakých kritických letech. A když potom vyrostou a odejdou, tak člověk si tak trošku oddechne. Jo, řekne si, jo, bylo to krásné, že měl ty děti a tak, ale že by je chtěl mít ještě jednou, jo, tak to samé je s tou lodí. Kdyby mi zavolal Lindra, kuchyda, že se teda nechal ukecat a že staví a že možná tu kapitánskou pásku vezme, tak už bych přemýšlel postatně kratší dobu a kdyby se ještě ozval že do toho jde, tak už by neváhal vůbec. Úžasný kus života si ukrojili tito nezodpovědní muži. Urvali ho ze světa a užili si všeho, co nabízel. Říkali si na nějaké minutě, hodině, dni, týdnu či měsíci nezáleží. Jejich život měl jiný kalendář než čas. Jejich kalendářem bylo slunce, moře, vítr, hvězdy, stále noví lidé a stále nové přístavy. A pak taky Viktoria. Viktoria znamená vítězství. Pro nás diváky možná, ale pro nás idioty určitě. Jestli tomu nevěříte, postavte si loď, jeďte pětkrát přes Atlantik a třikrát kolem světa. Uvidíte sami.